Seznámili jsme se s RPGčkem firmy Falcom na Sharp X1, které ale nehrálo přes FM kartu, ale přes AIčko. Takže bychom se na to OPM měli v činnosti pořádně podívat. Seznamte se se sérií her Dragon Slayer. Čtvrtý díl vyšel pro Sharp X1 pod názvem Xanadu a pátý díl pod názvem Sorcerian. Najdete ho nejenom na Sharpu X1. Sorcerian vznikl pro celou velkou trojku japonských počítačů, těch nejprodávanějších. Vedle Sharpu X1 i pro Fujitsu FM77 a pro u nás málo známé NEC PC řady 88. Najdeme ho ale i na MSX, na MS-DOSu a byly slíbeny, ale nevydány verze pro Amigu, pro Atari ST a pro Apple 2GS. Při tvorbě hry Sorcerian udělal Falcom jednu věc. Využil čipu OPM, který, jak víme, najdeme třeba v počítačích Sharp X68000, a angažoval hned 3 hudebníky pro tvorbu soundtracku. Protože Japonci mají rádi hry s příběhem, rozrostl se Sorcerian, který počítal s rozšířeními pomocí datadisků, taky na celou ságu. Například toto jsou datadisky v podstatě spin-offu Selected Sorcerian, k němuž vytvořil soundtrack sám jeden z 3 autorů hudby k původnímu Sorcerianovi. A aby to neměli tak jednoduché, je soundtrack napsán tak, aby i při nepřítomnosti FM syntézy hrál na AIčku. A když se k tomu přidá FM syntéza, tak se teď podíváme, jak bude vypadat úvod s FM syntézou. Thank you.